A nechce se mi říct, vítej zpátky v týmu, vítej zpátky na ledě tady na Kladně. Dneska gól, rozhodující asistence, jak jsi sužil zápas? Jo, tak byl to divoký zápas, zase trošku jsme se do něj tlačili, tak trošku bez hlavě, ale tak měli jsme co odčiňovat za minulý zápas a myslím si, že se nám to dneska povedlo a myslím si, že jsme to trošku splatili těm fanouškům, ale takhle musíme pokračovat dál a hrát až do konce a nejenom když prohráváme, ale i když vyhráváme, takže takhle bych asi zhodnotil dnešní zápas. Ale fanoušci si na tu splátku museli dlouho počkat, až do té 58. minuty to vypadalo, že to prostě zase bude bez gólu, že vyjdeme na prázdno, že nás Litvínov zlomí. Najednou jsme v sobě našli nějakou sílu, kde se to zlomilo? Tak věděli jsme, že musíme to odčinit ten minulý zápas, jak už jsem to jednou říkal a ještě bych se chtěl jako za celý tým mluvit fanouškům, protože to fakt nebylo úplně dobrý od nás, ale tak myslím si, že jsme to nějak odčinili a věřili jsme prostě do konce, nějak to tam padlo, takže jsme rádi za ty dva body, důležitý dva body a snad budeme zase pokračovat v těchto výkonech nebo v těch posledních třech minutách do dalšího zápasu. Jaký impuls je to pro tým, protože přece jenom prohrát 2-0 s Litvínovem, spadnout na poslední místo by bylo hodně nepříjemný. Teď nakonec jste vlastně zápas na poslední chvíli otočili, vyhráli jste, takže jste tak nějak jako na rovinu, tak je to úplně něco jiného, než kdyby ten zápas skončil 2-2. Jo, tak škoda těch bodů ještě v tom Hradci. Mohli jsme být o nich o 5 bodů, ale tak takový je hokej a my se musíme připravit i na nedělní zápas v Třinci před repre pauzou a musíme ten zápas hrát dobře, aby se nám líp šlo do té repre pauzy a potrénovat a jedeme dál, nezastavujeme. Ty dva góly, kdybys měl najít něco, co měli společného, co bylo klíčové, proč vlastně padly, co bys řekl? Tak šli jsme konečně do brány, byla celá před bránou, golman neviděl a padlo to tam, prostě konečně důraz a konečně jsme ukázali, že bojujeme a myslím si, že ta bojovnost nám tam chybí v těch zápasech a je to vidět a i kvůli tomu prohráme zápasy. V tom prodloužení vlastně ta gólová akce začala u tebe, tam to vypadalo hodně natěsno s offsidem, že to udrží na té modré čáře. Jak jsi to viděl tu situaci? Tak už předtím jsem tam měl nějakou šanci, akorát už špatný let, takže jsem tam nahrnul, trošku jsem střelil špatně a pak vlastně tam získali vlastně puk, já jsem to nějak prohodil na cíbu a Oskar Cibulský nádherně našel pleky do prázdný a super akce nakonec a jsme rádi za ty dva body. Na závěr solo děkovačka s fanouškama, nějakou dobu si nehrál, hodně se po tobě ptali, teď si zpátky, tak co bys jim zkázal? Tak asi to, že prostě jsem zpátky a že jsme připravení na to se tady za to Kladno rvát a jsme tady všichni od jednoho cíle a to je být co nejvíc v tabulce a chceme prostě atakovat ty playoff příčky, takže jsem rád, že dneska přišli nás podpořit a že ta podpora je prostě vidět i venku.